Hostem dnešního dílu podcastu je ředitelka imunologické kliniky Lucie Kotlářová. Studium farmacie ukončila v roce 1997 na farmaceutické fakultě Hradci Králové. Do roku 2010 pracovala v nemocniční lékárně fakultní Thomayerovy nemocnice v Praze jako specialista klinický farmaceut. V roce 2000 se stala specialistkou v oboru klinická farmacie, v roce 2009 pak v oboru nemocničního lékárenství. Její hlavní námět profesní kariéry, bezpečnost užívání léčiv, prohlubovala také v Itálii a v USA. Roku 2005 byla jmenována členkou akreditační komise pro klinickou farmacii a členkou zkušební komise pro atestační zkoušky z oboru klinické farmacie. Do roku 2010 byla také členkou výboru sekce klinické farmacie České farmaceutické společnosti. V současné době je šéfredaktorkou odborných lékařských periodik, také prezidentkou Akademie fyziologické regulační medicíny a klinický farmakolog a ředitelka ve zdravotnickém zařízení Infarm Clinic, což je první privátní klinika v České republice, vlastně zaměřená na podávání vitamínu C pacientům s 6letou zkušeností. Vítejte! Děkuji, Janě, za pozvání. Je mi ctí. Tak, dnešním tématem bude vitamín C. Já už jsem dřív měla hosty, se kterými jsme probírali vitamíny, ale vždy jsem si říkala, že Cčko by si zasloužilo celý podcast, tak je úžasné, že se do toho teď pouštíme. Jakou roli v našem těle vlastně vitamín C hraje? To téma vitamínu C je opravdu obrovské a já bych sem začala asi těmi nejdůležitějšími účinky, které od vitamínu C můžeme očekávat. Takže vzala jsem si tady takovou souhrnnou tabulku, kterou tady mám pro výukové účely a s tím budu teda postupovat. Takže vitamín C má významný vliv na imunitní systém. To víme všichni a myslím si, že mnozí pamatují, že kalcium C se vždy podávalo při různých nachlazeních. Každý ví, že si dá nějaké množství Cčka, když má problémy s imunitou, začíná mu chřipka, nachlazení a tak dále. Takže víme, že vitamín C umí krásně regulovat imunitní systém a to tak, že umí potlačovat ty prozánětlivé procesy a zase regulovat protizánětlivé procesy. V tom imunitním systému je také zajímavé, že vitamin C umí snižovat vyplavování histamínu. Proto velmi dobře reagují pacienti, kteří mají alergologickou anamnézu, velmi dobře reagují na užívání vitamínu C. Vitamin C v tom imunitním pojetí se používá pro řadu onemocnění. Musím říct, jak na regulaci imunity, je součástí autoimunitních protokolů a určitým způsobem se pomaličku dostává i do podpůrné léčby v onkologii. Takže to je imunitní systém. Další oblast, kde vitamin C je velmi důležitý a hraje roli, je kardiovaskulární systém. V kardiovaskulárním systému vitamin C například zvyšuje oxid dusnatý, který potřebujeme pro vazodilataci rozšíření cév. Zlepšuje tím, že podporuje tvorbu kolagenu, zlepšuje funkci cév, což vede k zlepšení cévního zdraví, to znamená ve výsledku celého toho kardiovaskulárního systému, což je možné změřit. V oblasti kardiovaskulárního systému také snižuje LDL oxidaci. To je ta oblast cholesterolu, zvýšených cholesterolů. Podáváním vitamínu C, například v kombinaci se statiny, můžete mnohem rychleji docílit těch cílových hodnot cholesterolu a někdy ty hraniční hypercholesterolemie lze podáváním vitamínu C snížit. Takže pro kardiovaskulární systém na kontrolu krevního tlaku a obraně proti ateroskleróze se vitamin C používá v takových doprovodných režimech. Další oblastí, která je extrémně zajímavá, je podpora neuroendokrinního systému. Tady mluvíme o nervovém systému, pro posluchače to je oblast vlastně mozku a celého nervového systému, kde vitamin C slouží
jako důležitá látka pro tvorbu neurotransmiterů a neuropeptidů. To jsou ty látky, které potřebujeme v mozku, aby nám probíhaly přenosy vlastně nervových informací přes synapse nervových buněk. To znamená tvorba serotoninu, tvorba dopamínu, ale taky katecholamínu. Bez nich všech, bez vitamínu C by tyhle ty látky nebyly tvořeny. Také máme zaznamenáno, že vitamín C významně vstupuje do tvorby myelínu. Myelín je vlastně jakási ochrana, pochva kolem na nervových buňkách a její poškození je velmi často spojeno s roztroušenou sklerózou. Takže vitamín C drží jakousi integritu myelínu a snižuje ten prozánětlivý efekt, který je u tohoto autoimunitního onemocnění. Co to znamená v praxi? V praxi to znamená, že vitamín C vlastně zlepšuje toleranci vůči stresu a lépe brání pacienta před demencí a před depresí. Moje zkušenosti například ve spolupráci s psychiatry je ta, že psychiatři nám říkají, že pokud podávají C-čko k léčkům, které se používají psychiatrii i k antidepresivům, tak nikdy není potřeba podávat tak vysoké dávky antidepresiv a tím pádem se snižují nežádoucí účinky, které s těmi antidepresivy přichází. Takže ta kombinace je opět jakási racionální a optimalizuje tu léčbu depresí, případně demencí. A vitamin C je velmi důležitý pro funkci kůry nadledvinek. Kůra nadledvinek produkuje adrenalin a kortizol a je odpovědná vůči stresovým reakcím, jak reagujeme na stres. Tudíž dobře vyživená kůra nadledvinek znamená naše maximální kapacita adaptovat se na nové podmínky. Já myslím, že v současné době, kdy zažíváme epidemii COVID a mnoho lidí zažívá psychické už signály a různé problémy, tak právě ta adaptační kapacita lidí bude velmi důležitá, aby se uměli potom přizpůsobit novým životním podmínkám. Takže i tam vidím tu důležitost velmi vysokou. Další oblastí, která je velmi důležitá pro vitamin C, je podpora tkání a hojení. My dlouhodobě víme z nemocničního prostředí, že pokud chceme, aby pacient se dobře léčil během operace, před operací a po operaci, tak podáváme vitamin C předoperačně, tím pacienta připravujeme na operaci, na zákrok chirurgický a následně, když mu podáme vitamin C po operaci, tak rychleji dochází k rekonvalescenci, k hojení a tím pádem pacient rychleji odchází z nemocničního prostředí. Čím je to dáno? Vitamin C je nutný pro syntézu kolagenu, to znamená, lépe se vlastně hojí rána jizvením a tak dále. Vitamin C je důležitý pro tvorbu elastínu, pro to, aby fungovaly osteoklasty. Osteoblasty to znamená pro kostní metabolismus. Takže i toto známe velmi dlouho, že když jsme chtěli zajistit, aby pacient neměl komplikace při chirurgických zákrocích, podávalo se vitamin C předoperačně a následně po operaci, ne během operace. Následně další velmi důležitá oblast, ta se týká potom používání C-čka hlavně u pacientů, kteří používají různé další léky, je jaterní metabolismus. Vitamin C je součástí takzvaného cytochromu P450, je to hlavní detoxikační systém v našem těle. Abych to vysvětlila pro laiky, jedná se o to, že si vezmete lék a ten lék se, když odpracuje tu svoji práci v těle, zafunguje, tak se jako tělu cizí látka musí z toho těla vyloučit, aby se nekumulovala v organismu. A pro tuto roli jsou určeny játra. Játra vlastně určitými biochemickými reakcemi navážou ten zbytek toho léku a vyvádí ho z organismu ven. Aby toto fungovalo, je potřeba ten cytochrom P450 a ten je závislý na vitamínu C. To znamená, tady je korelace. Čím víc léků používáte,
A těch léků, které se eliminují vlastně přes játra, tím větší potřebu toho vitamínu C máte, protože tím je více žádaný na ty eliminační funkce. Kromě toho v játrech probíhá syntéza karnitínu, látky, která je velmi důležitá pro tvorbu buněčné energie v našem těle. Sportovci znají karnitín pro udržení hmotnosti a svalové hmoty vlastně. Ale karnitín je látka, která přednostně vede ke spalování tuku v buňkách, přednostně před cukry. Takže i pro tuto látku je velmi důležitý právě vitamin C. Dále syntéza žlučových kyselin, které nejsou jenom proto, aby jsme trávili tuky, ale žlučové kyseliny jsou vlastně velmi důležité pro všechny steroidní struktury v těle. To znamená například steroidní hormony, to znamená pohlavní hormony a stresové hormony. To znamená, bez vitamínu C by se nám netvořily stresové hormony, to znamená adrenalin, respektive kortizoly, kortikoidy, testosteron, estrogen a progesteron. Tak, blížím se ke konci. Další velmi zajímavou oblastí je buněčný metabolismus. Víme, že vitamin C je takový pufr a zametač kyslíkových radikálů a myslím, že v posledních 10 letech se hodně mluví o oxidativním stresu. To znamená stres, který vzniká vlivem vnějšího prostředí a v buňkách vede k zánětlivým procesům. Ten vitamin C je takový pufr, který vlastně neustále čistí tkáně před oxidativním stresem, váže na sebe ty volné radikály a tím má protizánětlivý účinek, taky velmi důležitý. Poslední roli, kterou tady mám napsanou, je role vitamínu C v metabolismu železa. Mnozí lidé trpí, a jsou to hlavně ženy, různými formy anémií a chudokrevností. Bývají to třeba i ženy 50+, velmi často trpí. Běžným podáváním, běžný postup je podávání železa. Železo, ale přípravky s železem jsou velmi náročné pro vstřebání ze žaludku, dělají gastrointestinální problémy a ne vždycky vedou k té saturaci železa. A máme vypozorováno, že právě podávání vitamínu C zlepšuje vstřebávání železa ze stravy vlastně do krve. A tudíž někdy postačí u těch hraničních zase, u hraničních, to znamená ne tak těžkých anémií, postačí podání vitamínů, například vitamínu 6, vitamínu B6, B12, kyseliny listové a vitamínu C a dochází k významnému zlepšení toho metabolismu železa. Tudíž v této oblasti doporučujeme buď kombinaci, což v některých těch přípravcích, jako je Actiferin, myslím, je železo již v kombinaci s C-čkem, a nebo i třeba to samotné C-čko u těch hraničních stavů. Takže tím jsem vyjmenovala takový, bych řekla, základní popis vitamínu C. Vitamin C vstupuje asi do 250 enzymatických reakcí a v podstatě naše tělo bez vitamínu C nemůže fungovat. Vypadá to jako naprostý zázrak, vitamin C. My lidé jsme byli kdysi schopni si vitamin C sami vyrábět. Spousta nebo většina živočichů si vitamin C vyrábí podle vlastně svých denních potřeb. Třeba takové kozy, pokud se nepletu, tak si vyrábí kolem 200 mg na kilogram váhy a mění se to v závislosti i třeba na stresu. Čím to je, že lidé přestali vlastně mít takovou možnost si ten vitamin C vyrábět? Kladete mi otázku, na kterou hledá odpověď už asi několik generací vědců a odborníků. Těch teorií je vícero. My jsme si jakožto savci uměli vyrábět vitamin C a z nějakého důvodu, který dosud není plně objasněn, jsme tuto možnost ztratili. Ukazuje se, že ta ztráta byla někdy před 10 miliony let. Člověk, netopír a morče si neumí vyrábět vitamin C. Ostatní savci si ho umí vyrábět. Například hlodavci si vyrábí extrémně velké množství vitaminu C.
Přibližně, ta přibližná hladina je 100 mg na kilo na den. To znamená, kdybychom se vzali my jako lidé, jako ten savec, který by si měl vyrobit ten vitamin C, tak 75-kilový člověk, což víme, že je to takovej průměr v populaci, by si denně vyrobil 7,5 gramu vitaminu C. Takže to je hladina nebo množství, který si vyrábí savci. Hlodavci mají ještě vyšší schopnost produkce a vyrábí si 200 mg na kilo na den, což vysvětluje podle mě jejich neuvěřitelnou životaschopnost v podstatě a imunitní sílu těchto zvířat. Víme, že koza například je schopná si vyrobit ve chvíli, kdy má velkou die pod jakýmsi větším stresem, až několikanásobně vyšší množství vitamínu C, třeba desetinásobek. Člověk tuto možnost ztratil. Existují dvě teorie, nebo existuje více teorií, které popisuje, proč člověk přišel o syntézu vitamínu C. Mně se osobně zdají pravděpodobné dvě teorie. Jedna říká, že před 10 miliony let jsme byli nakaženi retrovirovou infekcí, která do genomu, našeho genomu, do oblasti, kde byl kódován enzym pro přeměnu glukózy na vitamin C, tak byla vmezeřena retrovirová infekční nukleová kyselina. Tím vlastně došlo k tomu, že nemáme funkční genetickou informaci pro přepis glukózy na vitamin C. Druhá teorie říká, že v době, kdy člověk přestal být lovcem a přešel na zemědělský způsob života, byl relativně obklopen ovocem a zeleninou a tudíž měl dostatek vitaminu C ve svém okolí, a proto se vzdal dobrovolně té syntézy vnitřní a tu energii, která se uvolnila, využil pro zvýšení svojí reprodukční funkce. Jinými slovy, že jsme vyměnili tu syntézu vitamínu C za schopnost být více plodní, což v dnešní době nám trošku ztrácí efekt, když bereme antikoncepci a vitamin C už si nevyrábíme. Mm-hmm. Takže těch teorií je samozřejmě mnoho, jsou to spekulativní teorie, žádná z nich není potvrzená a je teda pravda, že morče a netopíři o tyto schopnosti taktéž přišli, ale asi každý ten druh, jak si byl vystaven jinému evolučnímu tlaku, proč se té vnitřní produkce vitamínu C vzdali. Zároveň chci říct, že lidský organismus je relativně dobře uspůsoben na opravy vzniklých mutací. Takže určitě to nebyla náhoda, protože zcela jistě bychom si uměli tu mutaci opravit, ale tady k té mutaci prostě asi došlo i s nějakým cíleným záměrem. Takže v té zvířecí říši to vlastně je tak, že si ta zvířata vyrábí vitamin C podle své denní potřeby. My to tak dělat nemůžeme, my ten vitamin C musíme přijímat. Jak je to tedy s tím dávkováním? Ano, ten problém dávkování nebo otázka dávkování je velmi důležitá. Já jsem celou svoji kariéru, profesní kariéru vlastně konfrontována s různými názory na vitamin C. Někdo doporučuje 80 mg, což je definovaná denní dávka, někdo 500 mg, někdo gram, někdo 2, někdo 10 a někdo mnohem vyšší dávky. A myslím si, že v této oblasti není zatím jakási kultura vitamínu C. A pojďme si teda vysvětlit, jakou člověk má potřebu vitamínu C. Od toho se odvíjí potom ta dávka. Takže začněme definovanou denní dávkou, to je 80 mg, tak ta byla ustanovena tak, že se sledovala dávka vitamínu C, která zabrání kurdějím.
Pro ty, kteří neví, co jsou kurdie neboli skorbut, bylo to onemocnění námořníků, kteří po 6 týdnech, kdy neměli dostatek vitaminu C na svých zámořních cestách na lodích, vlastně vykrváceli z důvodu nedostatku vitaminu C. V té době se to samozřejmě nevědělo. Takže když došly pomeranče a kysaný zelí a tak dále na těch lodích, tak ti námořníci do 2 měsíců umírali. Následně se zjistilo teda, že to vitamin C a začal se podávat. Před 150 lety byl vitamin C popsán. Dokonce maďarský lékař získal Nobelovu cenu a tím jsme si mysleli, že vyřešíme jakýkoliv problém s vitaminem C. Nastavila se denní dávka, která vede k zabránění kurdějí. To znamená, 80 mg je opravdu to, co zdravý člověk potřebuje, aby neměl kurděje. Zároveň ale, jak si žijeme ve světě reálném, to znamená, žijeme v určitém prostředí, v určitých vztazích, v určitém pracovním nasazení, v určitém životním prostředí. To znamená v určitém jakoby stresovém prostředí, každý tu intenzitu toho stresu má trošičku jinde. A my jsme vypozorovali, že jakákoliv fyzická a emoční zátěž, psychický tlak, dále kouření, dále jídelníček a dále naplněnost práce, dále mezilidské vztahy, prožívání vztahů, výchova v podstatě, nastavení zvládání stresu, adaptace, schopnost adaptace na stres, to všechno jaksi je podhoubí pro spotřebu vitamínu C. Začali jsme měřit vitamín C, protože jsme jaksi měli potřebu vědět, kde je ta reálná potřeba vitamínu C. Víte, že kdo neměří, ten nic nekontroluje. Tudíž těch 80 mg jsme vzali jako množství, které omezuje tvorbu kurdějí. A teď jsme hledali dávku, která by byla již ne proti kurdějím, ale ta, která vlastně významně jaksi neutralizuje ty dopady stresu na organismus. Mimo jiné i na imunitní systém, protože v rámci stresu dochází k imunosupresi a to znamená, že vlastně tělo je náchylnější na infekce. Hledali jsme tu reálnou hladinu a vyvinuli jsme ve spolupráci s americkými kolegy, kteří pracují 40 let s vitaminem C, což je Riordan klinika, klinika, která začala před 42 lety s vitaminem C. A vyvinuli jsme proužky, které jsou detekční proužky do moči a stačí vlastně tyto proužky počůrat a podle hladiny, podle vlastně té škály barevné vidíte, jak jste na tom s vitamínem C v organismu. To neznamená jenom v krvi, ale jak jsou vyživené imunitní buňky, nervové buňky, hormonální orgány, kůra nadledvinek, oči, které potřebují velké množství vitaminu C a tak dále. Pokud pacient je takhle žlutý, to znamená, že má dostatek vitaminu C, tam stačí opravdu ta definovaná denní dávka, těch 200 až 500 mg. Tam nepotřebujeme větší. Ale pokud pacient je na té zelené škále, to znamená, že má určitou míru deficitu vitamínu C, to znamená, že není zdravý, je v podstatě má hypo- a skorbinémii, má nízkou hladinu vitamínu C a tam je potřeba ji dosuplementovat. Takže otázka chápu, jenom když vás vyruším, chápu správně, že by si člověk měl tento test dělat, když nebere žádné doplňky stravy vitamínu C. Měl by si určitě jednou za čas změřit hladinu a podívat se, jak na tom vlastně je. Jasně. Já třeba, když beru dlouhodobě vitamin C a teď bych si ten test udělala, tak by asi vyšel jinak, než kdybych to Cčko přijímala jenom ze stravy. Asi pravděpodobně ano. Ale známe i lidi, kteří neberou žádné doplňky stravy, ale jsou v takové emoční a psychické pohodě a berou život tak významně s nadhledem, že jsou v pořádku s vitaminem C, i když my bychom třeba
předpokládali, že žijí v prostředí, které je pro ně zátěžové, ale ukazuje se, že jsou v pořádku a stačí tam minimální dávky vitamínu C. Naopak máme lidi, kteří o sobě tvrdí, jak jsou v pohodě, cítí se výborně, my je změříme a v podstatě vidíme, že jsou preskorbutičtí. Takže proto říkám, že je těžké odhadnout dávku bez toho, aniž bychom si to změřili, a podle výsledků se potom nastavuje dávka. To znamená, když mám mírný deficit vitamínu C, dáme 1 gram, když máme střední, dáme 2 gramy, a když má někdo opravdu takový ten predskorbutický stav, což neznamená, že on krvácí jako ty námořníci na těch lodích, ale znamená to, že se mu tvoří modřiny často, že má krvácení z dásní, že má problémy s pohybovým aparátem, protože se mu netvoří kolagen. To jsou vlastně jakési předstupně toho skorbutu. Tak tam se doporučují dávky právě ty, které jsem vám říkala, že si ty živočichové, ty savci vytváří sami. To znamená, u 75-kilového člověka je to už třeba 6 až 7 gramů denně. Takže dávkování je v přímé korelaci k individuálnímu nastavení pacienta a vlastně jeho stresovým zátěžím, jeho potřebám, a dá se to změřit a cíleně nastavit. Takže ten lidé nebo lékaři, kteří říkají, že je dávkování 500 mg, je správně, ale je to jenom pro zdravé lidi. A ti, co říkají 10 gramů, to říkají taky správně, protože vlastně mluví o těch predskorbutických stavech. Je pravdu, že v Americe většina lékařů doporučuje velmi vysoké dávky, až 10-gramové dávky. A to proto, protože zřejmě už tam mají udělané ty jaksi výsledky testů a už je mají zřejmě i publikované, protože s těmi proužky pracují déle než my a ví, že ta populace není vlastně v pořádku s tím vitaminem C. Já jenom, abych tady sdílela svoji zkušenost s vitaminem C, tak já jsem si k tomu došla tak nějak sama, já už jsem to říkala v několika podcastech. Já jsem vlastně 13 let trpěla poruchou příjmu potravy, měla jsem velké i psychické problémy, deprese, měla jsem vysoký cholesterol, začaly se mi dělat modřiny na nohách a když jsem byla u lékaře, tak ten mi řekl, že to je žilní nedostatečnost, chtěl mi dát na to léky a vlastně nikdo mi neřekl, že by mi třeba vitamin C mohl pomoci a já jsem formou pokus omyl zjistila, že když jsem ve stresu, dělají se mi modřinky. Tak když si vitamin C nevezmu, tak těch modřinek mám hodně a když si ho vezmu, tak mám málo anebo žádné, protože mě se ze stresu dělaly modřiny po celých nohách. Takže já jsem potom formou pokus omyl začala vlastně brát vyšší dávky toho vitamínu C a od té doby nemám právě problémy vůbec s těmi modřinkami, snížil se mi cholesterol a vlastně všechny tyhle problémy se mi zlepšily. A až když jsem se o to Cčko začala více zajímat, tak jsem se vlastně, tak mi to potvrdilo, že ten nedostatek opravdu akutní toho Cčka mohl stát za těmito problémy. Určitě tam hrál jakýsi na tom pozadí, vlastně zhoršoval ty stavy, které jste měla a taková ta buněčná podvýživa, jak říkám, to znamená nedostatek často vitamínu D, vitamínu C, selenu, zinku. To všechno stojí jaksi za imunitními poruchami, které potom léčíme biologickými léčbami, podáváme řadu látek typu kortikoidů, ale jak si se opomíjí ta výživová složka, která významně může pomoci a jak si snížit potřebu klasických léků s cílem snížit i nežádoucí účinky, které z toho plynou. Protože jakmile ty léky užíváte dlouhodobě, například kortikoidy, tak samozřejmě Cushingův efekt, Cushingův syndrom, který si myslím, že je známý po dlouhodobém podávání kortikoidů, tak je prostě významný jak zdravotně, tak esteticky pro ty pacienty. A přitom s tou kombinací vitaminu C významně snížíme nežádoucí účinky a můžeme i třeba pracovat s nižšími dávkami té standardní léčby. Vitamin C určitě nenahradí standardní léčbu. Je to výživová látka se zajímavými terapeutickými účinky, ale určitě to není látka, která by měla vlastnosti toho standardního léku, který bude fungovat tak, jak fungují klasická léčiva na ty cílené struktury. Nicméně bez vitamínů ten organismus, který
užívá léky, je významně oslaben a proto se u něj projevuje řada nežádoucích účinků, na který se znova dávají další léky a vzniká jakýsi bludný kruh, z kterého po určité době už nelze vystoupit, protože když užíváte 5 až 10 léků, tak ta biochemie organismu se celá mění. A pokud my máme takový pacienty, s kterými pracujeme, tak už i tam ten vitamin C u těchto pacientů je velmi těžko jaksi zaintegrovatelný, protože ta biochemie už jede vlastně v úplně jiném režimu než ta fyziologická, kde ten vitamin C může významně pomoci. Já tady mám ještě zajímavou věc, kterou jsme dělali, a to jsou výsledky hladin vitamínu C v české populaci. Na to jsem se zrovna chtěla zeptat. Úžasný. Tak to jsem vás předběhla. Já jsem moc ráda, že to můžu s vámi sdílet, protože výsledky jsme měli připraveny v únoru 2020. Já jsem přednášela pediatrům v Ostravě na jednom odborném sympóziu první výsledky. Vzbudilo to velký zájem a potom vlastně už byla, jaksi ta, už jsme spustili koronavirovou, jaksi období koronaviru a tím se zastavily všechny kongresy a já už jsem neměla možnost vlastně ty výsledky prezentovat. Tudíž byly prezentovány na jednom odborném sympóziu a jsou právě sepsané na začátku tohoto roku. My jsme s těmi proužky, které jsem vám ukázala, jsme oslovili pediatry a požádali jsme je, aby nám změřili při hospitalizaci dětí, jakou mají hladinu vitamínu C. Já musím říct a poděkovat panu primáři Vítkovické nemocnice, který v podstatě nám ve velmi krátké době vyšel vstříc a změřil nám děti. Také nám udal pohlaví, věk, čím ty děti byly nemocní, když tam přišly, jaké užívaly léky a jakou hladinu měly. A já bych se s vámi chtěla podělit o některé věci, které i v té odborné lékařské obci vyvolaly opravdu mnoho otázek. Byly to děti v Ostravě, tudíž samozřejmě i to hraje roli, jestli jsou v Ostravě nebo jsou třeba v jižních Čechách samozřejmě. Takže předpokládali jsme, že ten vzorek, ty výsledky budou o něco horší. Změřili jsme 150 dětí a zjistili jsme, že ten preskorbutický stav je u 23% dětí. Jinými slovy, každé čtvrté dítě z 10 má hluboký, ale opravdu hluboký nedostatek vitamínu C. Zjistili jsme, že pouze 25% dětí má přibližně, čtvrtina dětí, má přibližně jakž takž únosnou hladinu vitamínu C, to znamená těch 50 až 100 mg na decilitr. A zjistili jsme, že pouze 11% dětí je v naprostém pořádku. To znamená jedno dítě z 10. Dále jsme si udělali jakýsi ještě hlubší takový rozbor a zjistili jsme, a tady to budu citovat, jak to mám napsáno, že děti ve věku do 6 let dosahovaly mnohem lepších fyziologických saturací, to znamená těch 100 mg na decilitr, a to celkem 88% dětí. Ale děti starší 6 let, to znamená ty, co už jsou školou povinné, měly tu saturaci vitamínu C jenom 12%. Co to znamená? Znamená to, že děti, co jsou pod dohledem ještě rodičů, chodí do školky a zřejmě rodiče jim dopřávají maximum, že jo, té ovoce, zeleniny, výživy a zřejmě tam ještě není ten faktor té školy, té zátěže, té enormní zátěže, školní docházky, koníčků, které rodiče na děti nakládají, tak ty děti byly mnohem jakoby schopni saturovat si to C-čko více, to znamená 88%, a jenom 12% těch starších dětí od 6 do 18 let mělo jenom 12%. Samozřejmě ty větší chodí do fast foodu, už si žijou určitým svým způsobem života, nejsou pod kontrolou rodičů, jídelníček mají podle svého, ale chci jenom upozornit, že ty děti školou povinné mají docela velký deficit vitamínu C. A zajímavou věc, kterou jsme zjistili, byly tam obézní děti měřené. Žádné z obézních dětí nebylo pořádku s vitamínem C.
A zároveň je zajímavé, že ty děti nebraly žádné léky, byly pouze obézní nebo morbidně obézní, ale měly nedostatek vitamínu C. To znamená, ta obezita sama o sobě je rizikový faktor, který spotřebovává vitamín C na protizánětlivý účinky. A poslední informace k dětem, že ty děti, co měly v pořádku vitamín C, tak současně 25% dětí používalo i vitamín D, jim rodiče dávali. Takže vitamín C a vitamín D jdou ruku v ruce. 38% dětí z těch dobrých užívalo probiotika. To znamená látky, které významně ovlivňují střevní integritu. A střeva jsou základem pro jaksi formování a fungování imunity. Takže neznáme přesně tu souvislost, ale víme, že střeva a imunita spolu souvisí. A jen 6% dětí z těch, co měli, co byly v pořádku, měli trvalou farmakoterapii. To znamená, brali nějaké léky třeba na alergie nebo brali léky na tlumení astmatických věcí a tak dále, ale pouze 6% dětí. Takže určitý tady vidíme korelace mezi tím, když se o děti staráme a dbáme na ten jídelníček, tak přednostně to C-čko je tam lepší a děti, které jaksi jsou víc nemocné, podává se jim víc léků, tak, nebo jsou obézní, tak samozřejmě mají větší potřebu toho vitamínu C. Ta čísla jsou teda alarmující. Vy jste vlastně tím i popsala, co zvyšuje spotřebu vitamínu C v našem těle, protože je to tady, týkala se stres, je to určitě špatná strava, cukr možná, dále tedy asi užívání určitých léků, toxické prostředí, co dále tedy ještě ovlivňuje tu spotřebu nejenom u dětí, ale i u dospělých. Já další faktor, který může ovlivňovat, a ten se dlouhodobě ví, je například kouření. Lidé, kteří kouří, potřebují minimálně dvojnásobné dávky vitamínu C a tím se dostávám k jakési statistice zase na dospělé populaci, jestli tady můžu u vás sdělit. Naše klinika v podstatě již 2 roky, teď už asi 2,5 roku, měří každého pacienta, který přijde, tak nám musí počůrat papírek a teprve potom se dostává do ambulance. Takže my to zaznamenáváme a za ty 2 roky jsme si udělali statistiku. A naměřili jsme celkem 3,5 tisíce testování, což už je velký vzorek, bych řekla, dostatečný na to, aby jsme z toho mohli vyvodit nějaké výstupy. A samozřejmě lidé, kteří přichází na naši kliniku, což je imunologická klinika, tak mají nějaké problémy, nechodí sem zdraví, úplně zdraví lidé. Tudíž i tohle je potřeba brát v úvahu, až vám budu říkat ty čísla. Takže vypozorovali jsme, že ti pacienti, co přišli k nám, tak ten preskorbutický stav, to znamená, že měli úplné minimum vitamínu C v organismu, bylo 8%. Dávám to do korelace s tou dětskou populací, tam bylo 23%. Takže tady v Praze ti lidé jakoby byli na tom dospělí, podotýkám, lépe než děti v Ostravě. Když se podíváme, kolik procent dospělých bylo úplně v pořádku, tak to bylo 14%. V té Ostravě to bylo 11% dětí, tady to bylo 14%. Takže tam je vidět, že ve výsledku je to v té dětské i dospělé populaci na stejno. Ale celkově ta populace pražská a dospělých jedinců byla lépe saturovaná vitamínem C a jakoby, když se mi zeptáte, jaký byl nejčastější profil toho našeho pacienta, tak ten pacient nejčastěji z 30% měl tu hladinu vitamínu C tady uprostřed. To znamená, nebyl na tom úplně nejlépe, neměl žádný moc velký rezervy, ale zároveň nebyl preskorbutický. To znamená, takovýmu jedinci se daří dobře do chvíle, než přijde velký stres, velká zátěž, a tam vlastně se spotřebují ty rezervy a ten člověk jde do nemoci. Tudíž jsou to relativně lidi, kteří na sobě nepozorují žádný problémy, ale nemají významné rezervy pro jakýsi problematický období. Zároveň ty lidé ale
A musíme říct, že klinika je privátní, takže jsou to lidé, kteří o sebe dbají a mají povědomí o těch výživových věcech, o sebe dbají a velmi často suplementují výživové věci, tak přesto jenom 14% těch našich pacientů byla v pořádku. My jsme potom udělali ještě jednu věc, že jsme vlastně změřili tyhle pacienty před začátkem terapie a po 6 týdnech podávání infuzí vitamínu C, kdy pacienti chodí jednou týdně na vitamín C a zároveň si doma používají lipozomální formy vitamínu C. My tady používáme tenhle ten produkt, což je lipozomální vitamín C, uvnitř jsou ty proužky, takže ten pacient se doma měří a monitoruje. A když jsme 6 týdnů udělali takovou komplexní péči, součástí čehož byl ten vitamín C, ale není to jenom o vitamínu C, tak jsme si ty pacienty změřili. A získali jsme data, co se vlastně stalo s těmi pacienty z těch 14%. Takže po kůře, po 6-týdenní kůře, se nám zlepšil ten profil pacientů a té plné saturace, to znamená 100 mg na decilitr, dosahovalo 63%. Jo? Takže ze 14% na začátku terapie 63%, to znamená víc než polovina těch pacientů, co sem přišla, jsme byli schopni vysaturovat. Ale možná se ptáte, jak je možné, že po takové intenzivní dávce vitamínu C ti pacienti pořád nebylo jich 100% vysaturováno, logicky. I nás to překvapilo. A tady vlastně odpovídám hned tím, že každý člověk prožívá ten svůj život s tím svojí zátěží, s těmi svými fyzickými, psychickými, mentálními stresy v tom svém životním prostředí. A jakmile ty zátěže jsou větší, ty oxidativní stresy jsou větší, tak je větší potřeba vitamínu C. Tudíž je pravda, že nějakých 37% pořád to byli pacienti, kterým i ta dávka, která byla nastavená docela ambiciózně, jim nestačila. A já podotýkám, že to jsou lidé ve zodpovědných pozicích, manažerských pozicích a samozřejmě oni mají velké zodpovědnosti za vedení lidí, zodpovědnost za jejich osudy a tak dále. Tudíž tam vidíte i ten psychický a fyzický stres, který vlastně zvyšuje tu potřebu vitamínu C. Mm-hmm. Takže pokud tomu správně rozumím, tak i ti lidé po téhleté terapii, pokud nezmění vlastně ten svůj život, ty stresory, dá se říct, tak vlastně budou muset brát tak vysoké dávky vitamínu C k tomu, aby byly saturovaní, protože vlastně nebude asi stačit několika denní terapie k tomu, aby zase to tělo mělo dostatek vitamínu C i při běžném užívání, pokud se nezbaví například toho stresu nebo toho toxického prostředí. Je potřeba asi pracovat na všech frontách. To říkáte moc hezky. Já s tím naprosto souhlasím. Já vždycky jak si konzultuju pacienta s tím, že říkám, že dáváme berličku, která mu napomůže prodloužit čas, kdy se musí nad určitými věcmi zamyslet a omezit maximálně stresové záležitosti. Samozřejmě žijeme v životě reálném a víte, že třeba mnoho vztahových věcí nelze řešit ze dne na den nebo někdy dlouhodobě nelze řešit. Tudíž ti pacienti ví, že jim tato dávka, jak si dá, je to určitá berlička pro to, aby ten jejich nervový, endokrinní a imunitní systém fungoval, ale ta spotřeba je stále velká. Já to přirovnám například tomu, já bych to přirovnala nebo přirovnávám to pacientům tak, že když si vezmou auto a pojedou 180 po dálnici, tak budou mít spotřebu 10 litrů a když pojedou 120, 130, tak budou mít spotřebu 6. A to je přesně ta spotřeba toho vitamínu C. Takže pokud si neurovnám ten svůj životní tempo, ty svoje zátěže, tak budu brát vysoké dávky C a jakmile se situace sklidní, nemyslím si, že je to o tom, že se přestěhuju do hor a do lesa, protože to je představa naprosto nerealistická, ale určité věci si uspořádám, získám nadhled, určité věci prostě nebudu řešit, prostě změním určitým způsobem přístup k řešení problému, tak tam najednou vidíme, že ta potřeba vitamínu C výrazně klesne. Takže ve výsledku my jsme pouze
my provázíme toho pacienta jeho cestou, ale on si sám musí vlastně ve výsledku významně pomoci. Mm-hmm. My jsme se ještě předtím, než jsme začali natáčet podcast, bavili o tom, jak užívám vitamin C já. Já jsem vám právě říkala, že mám přesně vyzkoušené to, že když třeba cestuji, tak ta moje potřeba toho vitaminu C je obrovská, protože mě cestování ještě k tomu letadlem neuvěřitelně stresuje, takže já, i kdybych jedla vitamin C od rána do večera, tak stále nebudu saturovaná. Vy jste tady zmiňovala i ty proužky, kterými se dá měřit. Já jsem se dočetla, dozvěděla z různých přednášek, že se dělají i takzvané vitamin C flush, že vlastně je to takový protokol, kdy člověk užívá určité množství vitaminu C po určitou dobu, až než má vlastně příznaky vlastně řídké stolice a tím pozná, že je saturovaný. Co vy říkáte vlastně na tuto metodu? Takže si třeba vezmete si 1 gram vitamínu C, vstřebá se 200 mg a 800 mg odchází stolicí. Což není problém, ono to vyživí tam probiotika, zlepší to funkci střeva, odchází ven. Když si ale vezmete třeba 5 gramů už vitamínu C, tak ten vitamín C zase vstřebá se pouze 200 mg, ale 4 gramy 800 mg odchází střevy a protože má tu charakteristiku vitamín C jako glukóza, to znamená osmoticky váže vodu, tak dojde k tomu, že naváže vodu a ze stolice se stane řídká stolice až průjem. A toto využívají gastroenterologové, kteří mi potvrdili, že podání 10 gramů vitaminu C u pacienta vede k velmi šetrné laxativní metodě. Takže přesně tím vlastně odpovídám na tu vaši otázku, Jani, kdy jakmile začne být průjem, tak je to vlastně známka toho, že to tělo už nevstřebává, nemá schopnost střebat a odchází vlastně stolicí ven, vlastně v nezužitkované formě. Uh-huh. A je to tedy něco, co bychom, jak bychom si pravidelně tedy mohli to množství vitamínu C měřit, nebo může nám to nějak uškodit, když si budeme dávat takovéhle množství, které nám až způsobí třeba ten průjem? Tak já bych radši volila teda tu detekci přes proužky, je to takový kultivovanější. Nemusíte si zatěžovat zažívací trakt vysokými dávkami, jakoby pokus, omyl a pokus. Samozřejmě, pokud třeba jste na to nějakým způsobem už navykla, tak asi to využívat můžete, ale spíš bych u pacienta doporučila změřit si tu hladinu jednou týdně a podle té hladiny, aniž bych trpěla nějakým průjmovitým jaksi problémy, tak nastavit tu dávku vitamínu C. To znamená, když mám dostatek vitamínu C, beru si jenom 500 mg, když mám takovou tu prostřední koncentraci, to znamená, mám vitamín C a nemám ho moc, tak 2 gramy denně. A když vidím, že opravdu jdu do takového preskorbutického stavu, tam doporučujeme 6 gramů denně, což by mělo vydržet, plus dát si infuzi, která mě podpoří. Ještě k tomu dávkovacímu režimu bych chtěla zdůvodnit ještě jednu věc. Vy jste říkala, jestli pomůže pacientovi dát si několik dní vitamín C. My jsme vypozorovali, že to období, kdy pacient začne jaksi reagovat na ten vitamín C z hlediska biofyziologie organismu, to znamená nejenom, že mám dostatek vitamínu C, ale mám lepší náladu, mám menší bolesti, mám lepší imunitu, jsem odolnější vůči stresu, líp se mi hojí různý problémy, kožní třeba problémy, tak to období jsme vypozorovali po dobu minimálně 6 týdnů, optimálně 3 měsíců. Ono se to vysvětluje tak, že v podstatě tím vitamínem C, tím lipozomálně vitamínem C, s kterým pracujeme, který se vstřebává až z 90% na rozdíl od běžného vitamínu C, tak nejdřív musíte vysaturovat ty struktury. To znamená kůru nadledvinek, která nám slouží jako orgán pro zvýšení tolerance vůči stresu. Imunitní buňky, nervové buňky, potom tam patří mozek například, játra, plicní buňky.
Ty samozřejmě se musí saturovat postupně. To není otázka jakoby rychlé saturace ze dne na den. A tam se musí změnit ty enzymatické procesy, které tam třeba byly potlačeny. Takže aby se plně rozvinul efekt vitamínu C v tom globálním pohledu na tu celou zdravotní situaci pacienta, tak my máme nejraději, když ten pacient tu léčbu vydrží 3 měsíce. A tam vidíme opravdu významné zlepšení celého zdravotního stavu, včetně posílené imunity, včetně zvýšené odolnosti vůči infekcím, ale také najednou ti lidé říkají, že už jim nevadí ty věci, které jim vadily předtím, že mají jakoby nadhled, že mají lepší náladu, že víc chodí ven a tím, jak mají více pohybu, to je ten pohybový aparát, vytváří si víc endorfínů, víc je baví život. Takže takový ten globální pohled. Není to jenom o tom podat 1-2 infuze, saturovat imunitní systém a čekat, že z toho ten pacient třeba bude rok mít nějaký benefit. Je to o určitém životním stylu k tomu vitamínu C. Mm-hmm. A vy jste se teda už tady několikrát zmiňovala o infuzích vitamínu C. Jaký je tedy rozdíl mezi infuzemi vitamínu C a mezi tím přijímat vitamín C orálně a případně pro koho jsou vhodné ty infuze? Téma úplně zralé pro farmaceuta a farmakologa, to znamená pro nás, kteří se zabýváme léky. Zase začnu trošičku z historie. Linus Pauling, což byl nositel 2 Nobelových cen, já mám tady jeho knížku, která vyšla v češtině, jmenuje se to Jak déle žít a lépe se cítit, tak tento pán, který se dožil 93 let, tak celý život v podstatě pracoval s vitamínem C. On popsal, jaké dávky se mají používat, v jakým dávkovacím režimu. On i navrhl využití vitamínu C v onkologii. A teď se vlastně dostávám k té farmakokinetice, k tomu osudu vitamínu C v organismu. Byly prováděny studie, které vlastně poukazovaly, že podávání infuze bylo velmi prospěšné a tak jsme se snažili ten vitamín C podat perorálně ústy. Začal se dávat v roce 1974, se začal dávat na Mayo klinice v Americe perorální vitamin C ústy 10 gramů. A zjistilo se, že to není stejný efekt, jako mají ty infuze. A v podstatě se tak trošku nad vitaminem C stáhly mračna a vitamin C se dále nepoužíval. Takže se na začátku roku 2000 znova otevřely farmakokinetické studie. To znamená studie, které sledují pohyb léčiva v těle. A zjistilo se to, co platí dosud a čeho se držíme, že pokud spolknu jakoukoliv dávku vitamínu C, tak se mi vstřebá u zdravého člověka 200 mg, u nemocného, dejme tomu onkologického pacienta, to může být o něco vyšší, například 300 mg. Ale nikdy se mi nevstřebá 2-3 gramy. To byl ten důvod, proč Linus Pauling společně s Cameronem v 70. letech viděli, že infuze jsou velmi prospěšné, ale vlastně to perorální podání na té Mayo klinice úplně selhalo. Takže se začaly hledat způsoby, jakým způsobem obejít střevo. Protože to střevo je vlastně jakýmsi bariérou, která nedovolí střebání většího množství. A s rokem 2000 je i doba, kdy se začínají hodně využívat různé technologie, žijeme v době technologií, a kdy se využila lipozomální forma, to znamená, že ten vitamin C se obalil anebo navázal na tělu vlastní tuky, to znamená fosfolipidy, tak ten vitamin C už nepotřebuje pro své vstřebání receptor ve střevě, ale vstřebává se tím, že ten tuk ho vlastně pronáší, provádí přes membrány do lymfatického systému a z toho systému se dostává do krve. Ta vstřebatelnost je 80-90%. To znamená, když potom podám 5 gramů lipozomální formy, tak se mi střebá například 4,5 gramu, ale když podám 5 gramů klasického běžného C,
pro většinu lidí myšleno jako by celaskonu, ale prostě jaksi neupravené normální formy vitamínu C. Střebá se mi 200 a těch 4800 potom odejde s tou stolicí, jak jste popisovala, a budou mít tu řidčí stolici. To znamená, tu řidčí stolici by neměli mít s tou lipozomální formou, protože ta se vlastně celá vstřebává. A tím jsme se vlastně dostali k tomu, že jsme se přiblížili té infuzní formě, o které víme, přesně víme, jak funguje. Ta infuzní forma má protizánětlivé účinky, imunitu regulující účinky, výživové účinky a dokonce i v onkologii má určitou významnou podporu protinádorové imunity. Takže pokud toto víme o infuzi, tak tím lipozomem jsme schopni v podstatě tu infuzní terapii podpořit, anebo v některých případech, kdy tu infuzi nemůžeme dát, můžeme jaksi simulovat tu křivku té infuze tím, že podáváme vyšší dávky toho lipozomu. Ale to samozřejmě je potřeba jaksi po konzultaci s lékařem, který toho pacienta vede. Mm-hmm. Takže pokud tomu správně rozumím, tak my si můžeme myslet, že bereme za den několik gramů vitamínu C, ale ve skutečnosti to tak není, protože my střebáme pouze malou část toho vitamínu C. Takže jestli tomu rozumím, tak ta doporučení od těch lékařů se týkají té samotné tabletky na gramy, anebo toho, co vstřebáme. Jestli mi rozumíte, pokud já vstřebám pouze určité množství, tak měla bych si počítat to, co vstřebám, anebo to, co přijmu orálně. No já si myslím, že to, o čem se zde bavíme, vůbec není významně známo veřejnosti. To znamená, když vám někdo řekne 500 mg, tak se vstřebá 200 až 300 mg. Když vám řekne lékař, vemte si gram, tak se vstřebá opět 200 mg. A když vám někdo řekne, vemte si 3 gramy, tak se zase vstřebá 200 mg. Takže tady se ještě k tomu doporučují dávky, které jsou relativně vysoké, ale ty se nevstřebají, což může vést k tomu, proč někteří jsou skeptici a říkají, že to C-čko nefunguje. Ale ono nefunguje proto, protože se ani ty vysoké dávky nemusí vstřebat do organismu. Proto v podstatě my pracujeme výhradně s infuzními formami, protože tam mě nemůže překvapit žádná forma střevní bariéry. Tam dávku, kterou podám, ta lineárně zvyšuje koncentraci v krvi a přesně můžu kontrolovat efekty a zároveň ta lipozomální forma, která to střevo obchází. S běžným vitaminem C vůbec nepracujeme, zároveň ale jaksi naše klienty neodrazují od běžného C-čka, protože to běžný C-čko vyživí střevo, což je taky důležité. Tím chci říci, jakákoliv forma C-čka, kterou do sebe dostanete, je správná, ale ta dávka, o který mluvíte, ta je opravdu jaksi kontrolovatelná jenom podáním lipozomálního C-čka a infuze. To všechno ostatní je vlastně dojmologie. A kdybychom to chtěli aplikovat na nějakou širší veřejnost, která třeba nemá možnost chodit na infuze, nebo je pro ně velmi nákladné koupit si to lipozomální C-čko, tak kdyby brali klasické C-čko, je tedy lepší si to asi rozdělit během dne, než si vzít tu jednu dávku na jednou. Krásně jste to řekla, pochopila jste, o čem tady mluvím. Když byste chtěli vytěžit z běžného vitamínu C maximum, tak si ho budete podávat 250 mg každé 4 hodiny. To znamená, že ho podáte za 24 hodin 6x, 6x 250, dostanete, maximálně vstřebáte ten 1,5 gramu. To je maximum, který získáte z běžného nijak neošetřovaného, v Americe tomu říkají uncovered vitamin C, tak to je 1,5 gramu. Ale já podotýkám, že naši klienti nebo pacienti, s kterými pracujeme, tak ti třeba potřebují 2 až 3 gramy. Takže tam jaksi oni už musí přistoupit na tu lipozomální formu, protože pokud by zůstali na tom běžném C-čku, tak v podstatě nejsme schopni jim pomoci, protože nejsme schopni je vysaturovat. Mm-hmm. Vy jste tady zmiňovala, že vitamin C má i antioxidační účinky. Má naše tělo v případě, že máme opravdu dlouhodobý nedostatek vitamínu C i nějaké jiné antioxidační mechanismy, nebo jsme úplně ztracení, pokud to C-čko nemá? Krásně, další krásná otázka. Nejsme ztraceni, já to vysvětlím na těch námořnících.
Ty námořníci, když se plavili, tak ten skorbut se projevil po 6 týdnech. Co to znamená? Že po dobu 6 týdnů v těle probíhá něco, co neustále recykluje ten vitamín C. To znamená, vitamín C se přemění na oxidovanou formu a z té oxidované formy něco v těle umí recyklovat na tu formu redukovanou. A tohle to umí po dobu 6 týdnů a jsou tam látky, které jsou velmi zajímavé. Například látka zvaná glutation umí recyklovat, protože je to silnější redukční činidlo, než je vitamín C. Vitamín E umí tomu napomáhat a potom další látky. My teda pracujeme s glutationem, kde vlastně kombinace vitamínu C a glutationu má významný antioxidační účinek. Pokud přidáte glutation k vitamínu C, můžete snížit hladinu vitamínu C, protože ten glutation vám recykluje vlastně ten vitamín C v těle a k tomu glutation má naprosto úžasné hepatoprotektivní účinky, to znamená, že nám regeneruje jaterní buňky, které strašně potřebujeme proto, aby jsme neustále uměli eliminovat tělu cizí látky z těla, tudíž udržuje nám to játra ve zdraví a již po měsíci podávání glutationu vidíme významné zlepšení jaterních funkcí. Takže my tu kombinaci vitaminu C s glutationem máme rádi a vychází z toho rácia, které říkáte vy, že vlastně nám to pomáhá udržet ten vitamin C delší dobu, že se nám ten vitamin C nevyloučí z těla, dejme tomu do 12 hodin, tak jak se klasický vitamin C, jelikož je rozpustný ve vodě, tak se vlastně i ty vysoké dávky do 12 hodin vyloučí. Proto je ta molekula bezpečná, jelikož se neakumuluje v organismu. Myslím, že to lidi zvládnou i s vypadávajícími sluchátky. Tak jo. Jak se tedy nedostatek vitamínu C může projevovat, jak u dospělých, tak u dětí? Pokud si to nezměříme, jak to třeba na sobě můžeme poznat? Takže takové klasické příznaky. Krvácení z dásní, parodontóza, bolesti pohybového aparátu. Velmi často, to znamená bolesti pohybového aparátu, kloubní problémy a tak dále. Velmi často pacienti mívají modřiny, tvoří se jim modřiny i po relativně neadekvátním stimulu. Velmi špatný kostní metabolismus, praskají kosti. Lidi mívají deprese nebo aspoň sklíčenou náladu. Dále se to projevuje anémiemi, to znamená chudokrevností. Špatně se hojí rány, což je třeba spojeno i s diabetici, s cukrovkáři, kde vitamin C má vztah k inzulínu, takže špatně se hojí ti pacienti. Jsou velmi náchylní na infekce. To znamená na virové, bakteriální, často parazitární, parazité a plísně. Často identifikujeme, že ty lidi mají problémy dlouhodobých plísní, skrytých virových infekcí. U těch pacientů vidíme například časté herpetické onemocnění, to znamená dlouhodobé opary, které se nemůžou zbavit. Pásové opary. Mívají EBV virózy, které vedou k poškozování jater. Takže jaterní problémy. Takže jsou více častěji nemocní. To znamená, v podstatě chytnou jakoukoliv infekci, která jde kolem. Někdy bývají i velmi alergičtí na sluníčko. Mívají kožní problémy po slunci. Takže to všechno jsou takové nespecifické jaksi projevy. To, co bych chtěla říci, a opět jsme tím byli velmi překvapeni, že se začaly objevovat v posledních 5 letech kazuistické sdělení, publikované sdělení z celého světa případů nedostatku vitamínu C u dětí. Já už jsem to tady zmiňovala. Jsou to děti opravdu od malička, od úplně útlého věku a tam se to projevuje špatným růstem, poruchami růstu, dále se to projevuje zlomeninami častými, špatně rostou zuby,
krvácení se zubů a psychiatrické problémy. Říkám, je to otázka relativně nová. Vlastně se lékaři to začali všímat posledních 5 až 10 let, takže neexistují nějaké velké kohorty, metaanalýzy a tak dále, ale ty drobné kazuistické sdělení ukazují, že po suplementaci vitaminu C těm jedincům se extrémně zlepšuje celková zdravotní kondice. Vy jste tady na začátku ukazovala podobnost mezi molekulou vitamínu C a molekulou cukru. Jak to je s vitamínem C a s cukrem? Když je konzumujeme najednou, ovlivňují se nějak navzájem? Já říkám pacientům, že když mají chuť na cukr, tak si mají dát lžičku vitamínu C. A teď vám vysvětlím, proč. Ta podobnost vitamínu C a glukózy je pro tělo naprosto zásadní, protože všechny buňky v těle mají receptory pro glukózu. Bez cukru neumíme žít, glukózu potřebujeme jako základní zdroj pro tvorbu buněčné energie. To znamená, že bez cukru... Nikoli, ale z jídla. Bez cukru náš organismus neumí žít, zároveň si tělo umí ukládat ve formě glykogenu v játrech cukr tak, aby přežil několik dní. Takže určitě tělo umí hospodařit s cukrem a nemůže se stát, že když jeden den si nedáme cukr nebo několik dní, že bychom přestali fungovat. Tělo následně přejde na jiné zdroje, to znamená třeba na tuky, a začne spalovat tuky pomocí karnitínu a tak dále. Takže cukru opravdu potřebujeme úplné minimum. V podstatě ho nepotřebujeme skoro vůbec teda. Taky ta spotřeba cukru, která byla před 100 lety a dneska, je závratná. Dříve jsme měli cukr v podstatě z ovoce a z přírodních zdrojů a v současné době po samozřejmě průmyslovém zpracování a výrobě cukru ta spotřeba extrémně vzrostla, a to tak významně, že si myslím, že naše tělo vůbec není připraveno na takové množství cukru, ho vůbec v podstatě přijímat, metabolizovat, a vede to k různým zdravotním problémům. To znamená, když se vrátím k buňce, buňka má receptory pro cukr a tyto receptory jsou zároveň možno využít pro vstřebávání vitamínu C. Právě to je ta podobnost těch dvou látek. Tudíž když buňka volá po cukru a já mám chuť na něco sladkého, tak to znamená, že ty receptory na buňce jsou vlastně jaksi exprimovány a otevřeny pro cukr. A ve chvíli, kdy já pošlu místo cukru vitamin C, tak ty samé receptory vlastně přijmou ten vitamin C v domnění, že je to cukr. Ten vitamin C se dostává dovnitř do buňky a tam má samozřejmě tu řadu účinků, regulujících účinků. To znamená, moje doporučení, když máte chuť na cukr, dejte si vitamin C. Pacienti samozřejmě to zkouší, ne vždycky se to povede, protože cukr je návykový, stejně jako heroin, a ne všichni jsou schopni se vzdát toho vitamínu C, té glukózy, ale kdyby jsme byli schopni cukr vyměnit za vitamin C, tak si myslím, že jsme vyřešili opravdu hodně zdravotních problémů tady na té planetě. Takže určitě ano, plně s tím souhlasím, co říkáte. Takže asi takové ty sladké vitaminové šumáky nemají úplně smysl. No, já právě tím, že rozumím té farmakokinetice, tak ty běžné vitamíny C bez jakékoliv úpravy vlastně vůbec jakoby nepoužíváme, a ty různé, tam jsou různé konzervační látky, cukry, přídatné látky, což zatěžuje organismus, takže jsme velmi vybíraví, co používáme. Na trhu tedy kromě syntetického vitamínu C jsou také různé přírodní formy, takzvané whole food suplementy, které se tedy vyznačují hlavně i vysokou cenou. Jsou to různé extrakty z rostlin, kdy můžeme třeba 120 gramů takového extraktu koupit až za 1500 korun. Myslíte si, že se vyplatí investovat do těchto přírodních extraktů, nebo že opravdu nám stačí i
ten syntetický vitamin C? Je mezi nimi nějaký rozdíl vůbec? Musím říci, že jsem neviděla žádné studie, které by srovnávaly tu přírodně navázaný vitamin C a ten syntetický. Samozřejmě víme, že v přírodě se vitamin C váže například na flavonoidy, tvoří s nima komplex, tudíž přirozeně věříme, že tento komplex může mít lepší třeba účinky než ta klasická syntetická vitamin C. Vlastně na základě toho vznikl i askorutín, lék, který je tady snad 40 let, a kde je vitamin C kombinovaný s flavonoidy z papriky. Takže ta myšlenka v tom farmaceutickém světě se jaksi byla využita. Nicméně já jaksi věřím, zase trošku jsem samozřejmě deformována tou svojí profesí, ale já věřím, že za 1500 korun získám takové velké množství čistého a vysoce vstřebatelného vitamínu C, že bych radši upřednostnila tu formu, kde vím, že se to vstřebá, než investovat do něčeho mě neznámého a jenom na základě jakési dojmologie věřit, že se to vstřebá. Je možné, že se to vstřebá, z toho, co víme, se vstřebává 200 mg po perorálním podání, pokud to není nějakým způsobem jinak upraveno, ale je možné, že příroda má nějaké nám zatím neznámé technologické zpracování, kdy si to naváže na další struktury a jinak se to vstřebává, ale já jsem žádné studie k tomu neviděla, takže asi nejsem dostatečně erudovaná k tomu, abych na to dala nějaké stanovisko. Já jsem nedávno viděla rozhovor s vámi o vitamínu C v souvislosti s právě probíhající pandemií COVID-19. Vy jste tam dávala vitamínu C velké naděje v souvislosti s bojem s tímto onemocněním. Jak by mohl vitamín C pomoci této pandemii? Opět se vracím k výsledkům hladin vitamínu C v české populaci. Jak jsme si říkali, pokud z těch našich šetření, které máme, pokud je pravda, že 86% lidí naší populace, pokud jsme to extrapolovali, třeba to bude o něco lepší, ale v podstatě takový alarmující deficit vitamínu C, tak potom, pokud pacient, který je potom, nebo člověk, který je jaksi v blízkosti jakéhokoliv viru, včetně koronaviru, ale i jiných virů a bakterií, plísní bakterií, dále plísní a parazitu a tak dále. Pokud nemá funkční imunitu, co znamená, že ta imunita potřebuje vitamin C pro své fungování, pokud je tam deficit, tak ten pacient, ten člověk je vždycky náchylnější na virózy. A to znamená, může být náchylnější ale i na chřipku, i na covid, i na herpetické viry, i na Epstein-Barr viry, cytomegaloviry, papilomaviry a tak dále. Tudíž já vnímám COVID-19 jakožto koronavir, který je velmi virulentní, ale imunita se s ním umí poradit jako s ostatními viry v případě, že funguje. Pokud ale se podívám na populaci, kterou máme v Čechách, a ta se týká i dětské populace, tak pokud je ta imunitní kondice oslabená, tak jsme náchylnější ke covidu a tím pádem v podstatě smysl vidím v celkovém posílení imunitní zdravotní kondice, než hledat lék a očkování, což nás bude stát hodně peněz, hodně času. A pokud takový lék podám člověku, který má velmi špatnou hladinu vitamínu C, tak zničím virus, ale ta imunita, která by měla dočistit ten organismus, nefunguje. Tudíž zdá se mi to jenom poloviční řešení. Naopak nemůžu říci, že pokud člověk bude mít dostatek vitamínu C, že vůbec neonemocní COVID-19, protože, jak jsme si řekli, hrajou tam roli stresy, emoce, zátěže, kouření. A pojďme si říci, že v současné době COVID-19 epidemie začíná být psychoepidemií. Lidi mají strach a vzniká pocit nejistoty. Člověk jakožto stvoření
má základní tři typy strachu. Má strach z nejistoty, má strach ze ztráty blízkého člověka a má strach ze smrti. Tyhle ty tři strachy v něm vyvolávají vlastně stresovou reakci, která oslabuje imunitní systém. A v tu chvíli jsme i v té psychopandémii všichni mnohem citlivější na infekci. Tudíž já apeluji nejenom na jakýsi klidový režim a nepropadat se těmto jaksi psychickým věcem a panikám, které ničemu nepřispívají, ale zároveň i posílit ten nervový a imunitní systém pomocí vitamínu C. Mm-hmm. Takže věřím, že nás může vitamin C ochránit před covidem, stejně ale jako před řadou jiných virus, kterými vídáme na imunologické klinice, protože měříme pacientům hladiny virů, jako je cytomegalovirus, herpetický viry, Epstein-Barrový viry a papilomaviry. A z protilátek vidíme, že pacienti mnohdy žijou s řadou zátěží a umí s ní žít, protože mají dostatečný imunitní systém. To znamená, ten virus možná se naučíme s ním žít, určitě evolučně se to naučíme, naučili jsme se i s ostatními, ale musíme mít neustále imunitní dohled, dostatečný imunitní dohled a nemůžeme se přece spoléhat na to, že na každý virus, každou bakterii najdeme lék. Podívejme se, jak to skončilo s antibiotiky. My jsme po 30-40 letech používání antibiotik je tak vyčerpali, že teď už se bojíme multirezistentních kmenů, tudíž jak si ano, pomáhají nám léky, ale prioritně se člověk musí umět ubránit svým imunitním a také nervovým a také hormonálním systémem. Takže moje koncepce je posílit člověka celkově tak, aby uměl si s těmi vnějšími infekty, když se to tak vezme, poradit tak, aby pro něj nebyly smrtelné a aby v podstatě s ním se naučili žít a v podstatě můžeme i říct, a možná je to moc nadčasové, ale než vznikla tady panika kolem COVID-19, tak jsem četla i velmi zajímavé články, které poukazovaly, že v historii nás řada infekcí vlastně vedla ke zlepšení živočišného druhu. To znamená například, řeknu historicky, naše buňky dýchají pomocí mitochondrií. Mitochondrie jsou evolučně bakterie, které vnikly do naší prokaryotní buňky a propůjčily schopnost vytvářet adenozín trifosfát neboli buněčnou energii. Kdyby nedošlo kdysi před mnoha miliony let k této synergii, my bychom nikdy neměli možnost se vyvinout v mnohobuněčné organismy a nebyli bychom zde. Tudíž hodně futuristický pohled, který zde teď otvírám, je, že pokud virózu typu covidu přečkáme, a já věřím, že ano, a že vytvoříme imunitu, posílíme imunitu a přečkáme tuto záležitost, tak může se stát a časem můžeme vidět, že některé tyto procesy můžou vést i k určitým evolučně zajímavým procesům, který v současné době samozřejmě nemůžeme vyhodnotit, protože náš život je relativně krátký, ale z hlediska evoluce tyhle ty střety z mikroorganismy vedly buď k fatalitě, ale nebo k evoluční výhodě. A to samozřejmě není téma pro mě, ale asi pro antropologii a ostatní. Jinými slovy chci říct, aby jsme neviděli tu situaci jenom panicky, že nás něco zabíjí, ale že se vlastně dostáváme do styku s něčím, co musíme přežít. Věřme, že pomocí dobrého imunitního systému a co nám vlastně může přinést určitou evoluční výhodu, kterou zatím neznáme. A myslím si, že takhle to bylo vždy a bude to vždy. A je potřeba znát historii a jaksi nepropadat se v současné chvíli tomu, že tady máme jeden virus, který nás zabije, včetně naší ekonomiky. Ono je opravdu důležité uvědomit si, že stres tu naší imunitu hodně potlačuje, takže tím, že budeme neustále číst počty mrtvých a počty nakažených, nám nepomůže lepší ty zprávy snad ani nečíst. Vy se ve své praxi hodně věnujete stresu. My už jsme ho zde zmínili, ale stres je
opravdu, dá se říct, až fascinující fenomén, protože vlastně za všechno může stres, dá se říct. Vždycky se dozvíme, že to je způsobené stresem, to je způsobené stresem, ale v dnešní době je opravdu extrémně těžké se s tím stresem nesetkat. Jak tedy stres ovlivňuje naše zdraví? A nebo vůbec, co je to stres? A co je to stres? Tak, myslím si, že jsme to používáme to jako takové zaklínadlo, slovo stres, každý máme stres, mám z toho stres, to mám ze stresu a v podstatě nikdo neví, co ten stres je. Tak, mě to strašně zajímalo a musím říct, že 2-3 roky se stresem z biochemického hlediska zabývám a dávám to do souvislosti s různými onemocněními. Velmi mě ovlivnil pan doktor Selej. Já jsem si sem vzala jeho knihu, kterou čtenářům, vašim posluchačům vřele doporučuji. Kniha už se nedá moc sehnat, já jsem ji sama scháněla přes antikvariát. Je to pan doktor Selej. Pan doktor Jmenuje Selej. Se Stres života. Stres života, kniha. Pro ty, kteří nás jenom poslouchají. A pan doktor Selej byl lékař, který popsal, celý život se zabýval a popsal, jak tělo reaguje na stres. Podotýkám, že to bylo v roce 1937. Takže můžeme říct, že už skoro před 100 lety, před 80 lety, jsme měli popsáno, co je to stres. A také podotýkám, že za těch 80 let se to do medicíny žádným způsobem nepromítlo. Tak to je jenom takové jako povzdechnutí na začátku. Takže stres, aby jsme si ho definovali, je to reakce organismu na nějaký vnější podnět, který organismus vnímá jako ohrožení. To znamená, při stresu tělo začne biochemicky reagovat tak, že zvýší krevní tlak, zvýší glykémii, zvýší prokrvení svalů a to všechno s cílem buď utéct, anebo bojovat. A na to všechno potřebujete nahromadit velké množství glukózy, zmobilizovat celé tělo a vlastně vybojovat si ten život, anebo utéct. Ale vždycky něco potřebujete. Tudíž, teď si vemte, že tenhle ten stres se spouští při jakýchkoliv stresových reakcích. Fyzických, ale i psychických. Nerozlišujeme, jestli stres je z manžela, z dětí, z práce, anebo to je opravdu fyzický stres, kdy cítíte fyzickou zátěž. Existuje místo, kde se ten stres spouští. Během minut, během sekund, v podstatě je to život zachraňující reakce. Neexistuje místo, kde by se ten stres vypnul. A tady vidíme ten problém. Takže pokud člověk spustí tu stresovou reakci, tu reakci strachu, paniky, ohrožení té nejistoty v podstatě. Pokud to spustí, což je reakce, která jde přes, mám tady takový obrázek, je to reakce, která jde přes centrální nervový systém, to znamená přes mozek, a začne se spouštět řada látek, která jde přes hypotalamus, hypofýzu, do kůry nadledvinek. Začne se vyplavovat kortizol, adrenalín a vlastně jste v té stresové reakci, tak je potřeba ten stres ze sebe nějakým způsobem dostat. Což většina lidí neudělá, ten problém si nosí v sobě, protože ho nemůže vyřešit a najednou máte zvýšený krevní tlak, najednou máte hraniční glykémii, najednou začínáte mít deprese, špatnou náladu, začínáte ukládat tuk, hlavně na těch viscerálních oblastech, to znamená v oblasti břicha a stehen, což není nic jiného, než vás tělo chrání proti tomu, že neví, jak ten stres dlouho bude vypadat a vlastně vám dodává množství tukových zásob, abyste ten stres přežila. Tudíž ukládání tuku, což my ženy máme tak nerady, je pouze proto, že nás tělo chrání před tím, aby jsme před tím stresem vlastně se uchránili. Ale my to vnímáme jako nežádoucí reakci toho života. Nicméně bychom tomu tělu měli poděkovat. A hubnout samozřejmě se nedá ve stresu. To je naprosto kontraproduktivní. Jakýkoliv změny jídelníčku a diety jsou naprosto podle mě škodlivé. Nejdřív je potřeba změnit přístup ke stresu,
změnit ten svůj životní náhled a potom ten tuk začne odcházet sám. Takže to je další jakoby oblast. Tudíž stres vytváří určitý změny, který běžně ale pacienti potom léčí antihypertenzívy, antidiabetiky, křeče v nohou, různými látkami na uvolnění, hořčíkem, ukládání tuku se řeší přes různé diety a tak dále, ale přitom je to pouze reakce těla na to, aby nás chránila před tím stresem, který jsme si my přiznali. A bohužel, a to je ten problém, nedá se to vypnout. To znamená, tělo to spustí hned během minut, ale aby vás ochránili před tím stresem, tak to třeba trvá 3-6 měsíců, takováhle reakce. A vlastně na klinice pracujeme právě s tím, že se snažíme tělu dát pocit, že není ve stresu. To znamená, dodáme mu látky, vitamíny, minerály, snažíme se nastavit psychický mentální filtry, jako by to tělo cítilo, jsem teď v hojnosti, mám všechno, tak nemám důvod být ve stresu. A v tu chvíli se pomaličku vypínají ty stresové reakce. Myslím si, že pokud to pacient jakoby prošvihne a nepochopí tuhle filozofii, tak skončí na řadě léků. Jsou to potom, ve výsledku se to rozjede do diabetu, do hypertenze, kardiovaskulárních problémů a různých dalších a obezity, rozjede se to do nadváhy a tam už je hrozně těžký čelit tomu, protože lékama se mění potom biochemismus těla a ty léky snižují jenom symptomy, to znamená snížím glykémii, snížím krevní tlak, ale v tom těle přetrvává ta příčina a to je ten stres. Tudíž pokud pacient a klient, kdokoliv, kdo tím prochází, se nezamyslí, proč k tomu vlastně dochází. A nemyslím, že úplně každý je schopen si to v podstatě jako zanalyzovat a dojít k tomu, tak tam jako není jiná cesta, než prostě léčit ty symptomy. Takže stres je úžasná reakce, která nám zachraňuje život, ale je potřeba s ní pracovat a vypínat tu stresovou reakci, umět s ní pracovat tak, aby se zapnula pouze v okamžicích, kdy je opravdu nutná pro přežití. Obávám se, že v tuto chvíli, kdy je hodně paniky mezi lidmi a psychopandémie v podstatě vzniká, že si lidé teď zapojují tyhle stresové reakce. Myslím si, že v druhé fázi přijde hodně hypertoniků. Vznikne řada lidí, co budou mít problémy s glukózou, to znamená diabetici. Bude hodně problémů psychiatrických, budou větší požadavky po antidepresivech, pro látky typu anxiolytik pro snížení úzkosti. A to jsou všechno ale jenom projevy toho, co prožíváme. Tudíž velmi apeluju na to, aby člověk se snažil uchovat vnitřní klid a jakýsi hluboký mír v sobě, ať se děje, co se děje, protože není to jenom o tom, že mám nepříjemné pocity ze situace, která nás nyní obklopuje, ale zároveň si můžu přivodit opravdu velmi závažné a chronické problémy, které můžu mít potom celoživotní. A jakou roli hraje tedy vitamin C v souvislosti se stresem? Jo, krásná otázka. Děkuji, Ani, že mě pořád vracíte na značku a nazpátek. Vitamin C je kofaktorem tvorby řady neuropeptidů. To znamená, aby se nám spustily ty neuropeptidy v nervovém systému, aby se nám vytvořily v kůře nadledvinek kortizol, adrenalin, noradrenalin, aby jsme uměli vlastně jaksi tu stresovou osu ovládat, tak na to je potřeba vitamin C. To znamená, když přijde stres a já nebudu mít vitamin C, tak, nebo budu ho mít velmi malé množství, tak nebudu umět adekvátně zareagovat na nové podmínky. Budu mít malou schopnost adaptace na stres. Budu se špatně přizpůsobovat. A já si myslím, že v životě nevyhrává ten nejsilnější, protože, jak se říká, hrdinů jsou plné hřbitovy, ale vyhrává ten, který je nejvíc adaptabilní na nové prostředí. Tudíž to, co máme v kůře nadledvinek, což je malá struktura, která je umístěna nad ledvinami a produkuje
prednizon, kortizoly, ne prednizon, to už je lék, ale kortizol, adrenalin, noradrenalin, to jsou látky, které nás připravují, zvyšují kapacitu umět se adaptovat na stres. Pokud toto umíme, tak umíme pufrovat stres. Takže opět vidíte, že když budu mít deficit vitamínu C, nejenom, že ten nervový systém to nebude zvládat takzvaně upřemýšlet, ale zároveň budu mít sníženou adaptaci na stres. Budu méně odolná vůči infekcím. A tím pádem nebudu umět přijmout to nové prostředí, které zrovna teď je velmi aktuální, protože všichni víme, že až se z tohohle snu probudíme, tak už všechno bude jinak, než bylo předtím. Takže ten vitamin C, a to jste mě samozřejmě teď zavedla do úplně jiné roviny, ale teď hraje roli zvýšit co nejvíc kapacitu naší adaptace na všechno nové, co přichází. Takže nejenom na zvýšení imunity, což je v podstatě důležité, ale v tuhle chvíli druhořadé, ale umět zareagovat dobře na nové podmínky, protože to budou všechno stresové situace. A kdo dobře nezareaguje, ten skončí s tím metabolickým syndromem, to jsem říkala, hypertenzí, glykémií, zvýšeným krevním tlakem, zvýšeným cholesterolem, protože ten cholesterol zase se ukládá, tvoří ty zásoby. Takže kdo, říkám to samozřejmě trošku jako futuristicky, ale kdo nebude umět zvládat stres a adaptaci na stres, ten může být poškozen z dlouhodobého hlediska vážnými civilizačními projevy. Mm-hmm. Jsem srozumitelná takhle? Ano, ano, určitě. Já bych ještě chtěla zmínit vlastně ty infuze vitamínu C, protože pokud my už jsme na tom tak špatně, že se dostaneme do nemocnice, tak máme nějakou šanci, že tam dostaneme infuzi vitamínu C? Tak určitě šanci máte, protože vitamin C infuzní je registrované léčivo v České republice, schválené Státním ústavem pro kontrolu léčiv, nemá žádné preskripční omezení a může ho předepsat jakýkoliv lékař této republice. Takže ano, máte možnost, že ho dostanete. Druhá otázka je, zda bude chuť a možná i ekonomické podmínky dané nemocnice, zda vám vitamin C budou moci podat a v jakých dávkách. Takže řekla bych, že mezi osvícenými lékaři, kteří to vnímají, ten vitamin C, jakoby podpůrnou léčbu té standardní léčby. A já už mám informace, že například v New Yorku přidávali infuzní vitamin C 1,5 gramu pětkrát za den do infuzních pump a významně se zlepšovalo přežití pacientů už na těch ventilátorech. Plus mám významné zkušenosti ze Spojených států, kde pan doktor Fowler publikoval v únoru 2020 práci vitamínu C u sepsí a poukázal na to, že pacienti, co jsou na vitamínu C, tak umírají na ventilátorech. A nebylo to teda v souvislosti s covidem, ale bylo to pouze sepse pacientů, tak umírají o polovinu méně než pacienti, kteří vitamin C nedostávali. Teď už chápete ten význam, ten vitamin C má vlastně takový celkově posilující efekt pro organismus a ten organismus, který je vyčerpán vlastně tou infekcí a komplikacemi hlavně, to znamená, jsou to lidi 80+, lidi, kteří jsou polymorbidní, mají řadu chronických nemocí a proto berou řadu léků a tak dále a jsou v podstatě, můžou být velmi vyčerpáni už sami o sobě, tak ta dávka toho vitamínu C vlastně podporuje přežití těch pacientů. Není to samostatná léčba, ale významně to může pomáhat při přidání do infuzních pump, může napomáhat přežívání pacientů a já mám různé ohlasy lékařů, které znám po celém světě, protože s univerzitami hodně spolupracujeme, tak například od německých kolegů mám teď informace, že na plicních klinikách se ty dávky vitaminu C přidávají k těm standardním léčbám. Takže je dobře, že to téma se otevřelo a že pomaličku začíná prosakovat i do té urgentní medicíny, kde už je dostatek
evidence-based medicine na to, aby to lékaři na těch JIPech integrovali jako podpůrnou léčbu. Takže otázka, zda se k němu dostanete, moje odpověď je, pokud nemocnice bude mít nastavený režim, kde bude mít to C-čko v tom protokolu, tak se k němu dostanete, anebo když tam nebude, tak to musí být osvícený lékař, který by vás vyslyšel. Mm-hmm. My jsme se doteď bavili o tom, jak vitamin C pomáhá, ale může být vitamin C i nebezpečný. Jsou třeba nějaké dávky, které už pro nás mohou být nebezpečné. Často jsou i zmiňovány ledvinové kameny. Pokud člověk užívá vysoké dávky vitaminu C, tak je zde nějaké nebezpečí? Tak tím, že máme vitamin C registrovaný jako léčivý přípravek, tak musel projít samozřejmě celou tou registrační procedurou, včetně bezpečnostních studií, tudíž tím jsme získali i informace o tom, kde jsou ty rizikové místa pro podání infuzí vitaminu C. Zásadní, asi bych řekla nejdůležitější je, že vitamin C se podává pacientům, kteří mají v pořádku renální funkce. To znamená, že jim fungují ledviny. Ten vitamin C, ten nadbytek vitaminu C, to znamená, pokud podám infuzi, tak ta infuze přechází, to vitaminu C přechází do krve, z té krve se distribuje do jednotlivých kompartmentů, to znamená imunitní, nervové, endokrinní buňky, kůra nadledvinek, játra, plicní buňky a tak dále. A ten nadbytek, který není spotřebován v těchto strukturách, ty struktury si držejí určité sklady v podstatě toho C-čka, a když je tam toho víc, tak ten zbytek odchází skrze krev a moč do ledvin. To znamená, kdybychom podávali dlouhodobě vyšší dávky vitaminu C, vždycky musíme mít jistotu, že ty ledviny jsou schopné ten nadbytek vitaminu C vyloučit. Máme zkušenosti i s pacienty, kteří mají třeba pouze jednu ledvinu, třeba po onkologickém odstranění jedné ledviny, tu druhou mají funkční, i tito pacienti velmi profitují z léčby. Takže může být pouze jedna ledvina, ale měla by fungovat dobře. Takže to je jedno omezení. A druhé omezení, popisuje se určitá velmi zřídka vyskytující se anomálie krevních buněk, která je velmi častá nebo častější ve Středozemí, ve Francii a v Itálii. A při této anomálii krevních buněk erytrocytů není vhodné podávat vysoké dávky vitamínu C. Ta se u nás v podstatě nevyskytuje, takže... Ona má velmi složitý název, vím, že je tam šestka, ale zbytek už si nepamatuju. Je to porucha jednoho enzymu, který se jmenuje glukózo-6-fosfát dehydrogenáza, myslím. Ale teď na to úplně nejsem ale asi se u nás nejistala. Lidé nemusí bát, že by... takovou poruchu. Praxi jsme neviděli, máme zaléčeno tisíce pacientů, protože děláme statistiky, publikujeme, přednášíme na kongresech, tudíž ta evidence je veliká, kterou máme, a neviděli jsme jí žádné tyto problémy a zároveň jsme neměli žádný nežádoucí účinek, který by vedl k tomu, že by pacienti měli ledvinné kameny nebo problémy s ledvinami. Ono i zde je potřeba teda trošku uvést na pravou míru. Ty učebnice výživy popisovaly už od těch 70. let, že zvýšená dávka C-čka vede k ukládání oxalátů v ledvinách. A to bylo důvod pro vznik oxalátových kamenů, teoreticky. V tom roce 2000, jak jsem popisovala ty nové klinické studie, které probíhaly a za účelem popsat farmakokinetiku toho daného léku, toho vitamínu C, tak se ukázalo, že pokud se vitamín C podává perorálně, myšleno ne ta lipozomální forma, ale ten úplně obyčejný vitamín C, tak ve střevech se přeměňuje na oxalát. A to vlivem střevních bakterií. Ten oxalát se potom vstřebává a vlastně vylučuje se až přes ledviny a v ledvinách se může zachytávat a vytvářet tam třeba písek z oxalátu. Když se začaly podávat infuze, tak se zjistilo, že
ta zátěž oxalátu je tam minimální. A čím vyšší dávky podám, tím méně se toho oxalátu vytváří. To znamená, ukázalo se, že v těch učebnicích, které jsme měli z těch 70. let, tak ta obava, která tam vznikla, vznikla po těch vysokých dávkách perorálních, ale ne po těch infuzních. A bohužel časem se ten strach z těch ledviných kamenů přenesl i na ty infuze, ale tam to v podstatě nikdy nebylo popsáno, ani jsme to nepozorovali. A zároveň ty lipozomální formy, o kterých jsem mluvila, ty, které jsou chráněny tím tukem, to znamená v tom střevě, přetrvávají minimální dobu, protože se vlastně okamžitě absorbují do systému, tak ty taky nejsou zatíženy těmi oxalátovými metabolity. A tím pádem my jsme v klinické praxi nepozorovali žádné problémy, včetně onkologických pacientů, kteří jsou na pravidelných dlouhodobých léčbách, u kterých monitorujeme ledvinné funkce pravidelně a nejsou tam vůbec žádné problémy. Zaznamenala jste někdy u svých pacientů alergie na vitamin C? Když jsem tady mluvila o vitamínu C posledně, tak jsem dostala pár zpráv od vlastně lidí, kteří mě sledují, že nemohou doplňovat vitamin C, protože jsou na něj alergičtí. Tak je to skutečně alergie na vitamin C, nebo to může být na nějakou jinou látku, kterou třeba v tom doplňku přijali? Já bych chtěla odpovědět jednoduše, Ani. A ani zde odpověď není jednoduchá. Tak pokud suplementuju vitamin C, tak to nikdy není běžně koupený. Tak vitamin C obsahuje ta tabletka vitaminu C, kterou si někde koupím v lékárně, tak tam obsahuje pomocné látky, plnidla, možná nějaký konzervant. Takže když to spolknu, tak můžu zareagovat na jakoukoliv z těch látek. To znamená, zjistit, zda jsou pacienti alergičtí na vitamin C, lze zjistit pouze, když podám čistý vitamin C. Čistý vitamin C lze podat pouze tou infuzí. Tam je úplně čistý bez jakýkoliv další látky a tam jsme nikdy nepozorovali alergii. Nikdy nepozorovali alergii, protože vitamin C je tělu vlastní látka. A to by znamenalo, že ti, co tvrdí, že jsou alergičtí na vitamin C, jsou alergičtí na látku, která je jejich vlastní a kterou potřebují pro svůj život. To znamená, že jsou alergičtí sami na sebe. Teď jsem to řekla trošku s nadsázkou. Ale chci říct, že pravděpodobně jsou alergičtí na nějakou další pomocnou látku, která v těch přípravcích bývá. Já když jsem si včera ještě koukala na nějaké přednášky, tak tam zmiňovali i jaké množství vitamínu C by nás mohlo zabít. Tak to bylo daleko větší množství než třeba kofein a bylo to několik kilo vitamínu C najednou, takže se asi nemusíme bát, že bychom se předávkovali a zemřeli na předávkování vitamínem C. Tak si pojďme říct, jaká je ta maximální dávka. Za těch x let, 8 let, co sbírám všechny studie k vitamínu C, co jsou publikovány, nejvyšší podávaná dávka vitamínu C byla 120 gramů čistého vitamínu C infuzní formou do žíly, bez jakýchkoliv nežádoucích účinků. Takže když se tady bavíme o 2-3 gramech perorálně, tak bych řekla, že opravdu nemusíme mít žádné obavy. A kdybychom to tady měli shrnout na závěr, co jsou ta vaše doporučení, která jsou vhodná pro širokou veřejnost, pro lidi, kteří nemají třeba možnost chodit na infuze, ale kteří by tu svoji imunitu chtěli podpořit a kteří by chtěli zajistit svému tělu dostatek vitamínu C? Tak určitě by jsem pozornost posluchačů zaměřila na to, že neexistuje žádné všeobecně uznávané dávkování vitamínu C. To znamená, někomu může stačit opravdu 500 mg a někomu 6 gramů denně není dostatek. K tomu, aby jsme racionálně užívali vitamín C, je potřeba si vitamín C změřit. Já podotýkám přes proužky, které existují, jsou součástí teda toho balení Lipo-C Ascor. Změřím si vitamin C, zjistím, jak jsem na tom a podle toho si dám dávku. Zároveň, když pojedu na dovolenou, což se nám teď asi dlouho nestane v této době, tak určitě budu mít menší potřebu vitamínu C, teda pokud tam budu s někým,
kromě tu spotřebu naopak nezvedne. Takže tam očekávám menší potřebu a když půjdu do práce, to znamená v pondělí ráno se změřím a vím, že mě čeká šéf plnej boďáků na celý týden, tak zcela určitě vím, že ten den si dám vyšší hladinu vitamínu C, než je ta obvyklá. Protože víme, že pacienti, co se měří v pondělí ráno, tak bývají na proužku deficitní zelení a v neděli, kdy mají pohodu, nedělní oběd a nemusí nic řešit, tak jsou žlutí. Takže já doporučuji, jak si pojďme otevřít kulturu vitamínu C. Nepodléhejme jednoduchým doporučením, byť v jednoduchosti je krása, ale ať si každý najde tu svoji hladinu vitamínu C, která odpovídá jejich životnímu stylu a tu potom dlouhodobě používá podle mě minimálně 3 měsíce, ale může i samozřejmě déle, jsou lidé, kteří užívají roky a jedině to prospívá pacientům. A ať po 3-6 měsících vyhodnotí zdravotní stav a ať se podle toho sám, ať se podle toho sám rozhodne, protože já si myslím, že přichází doba, kdy každý budeme bojovat sami za sebe a každý v tom budeme sám. A myslím si, že už není čas na to žádat studie, které stojí miliony dolarů a dožadovat se evidence-based medicine. V tuhle chvíli je potřeba vzít selský rozum do hrsti, využít to, co ty naše babičky věděly, že sud kysanýho zelí na zimu je základ pro přežití. A my teď máme tady technologické zpracování C-čka, který můžeme využít. A opravdu nastavit si ten svůj organismus na to, aby jsme nejenom přežili COVID, což určitě se stane, ale aby jsme se uměli adaptovat i na té nové situace, které přijdou a vlastně které nikdo netuší, jak to tady bude všechno vypadat. Takže já přeju posluchačům, aby byli spokojení, zdraví, šťastní a aby v té nové situaci našli nové možnosti, protože, jak se říká, krize vede k inovacím. A nemá cenu se dívat na to, co se děje panicky a špatně, ale umět to přežít a najít si to nové pole působení v té společnosti, která bude nově nastavena. Tak to jste to úplně úžasně zakončila. Já moc děkuju, že jste si na nás udělala vlastně 2 hodinky. Ten podcast je naprosto nabitý informacemi. Já věřím, že ho sama budu muset poslouchat ještě několikrát a věřím, že spoustě lidem pomůže. Tak ještě jednou moc děkuju. Já, Janí, děkuju za to, že můžu prostřednictvím vás nastavit a ukázat jakousi kulturu C-čka, nejenom užívání C-čka. A budu se těšit zase příště. Já se taky budu moc těšit.